Ač nejsem matematik, tak dneska začnu číslem a to číslo je 1928. Je to rok, kdy pan Alexander Fleming ve své laboratoři objevil podivnou bílou plíseň a pár let na to potom lidi přestali umírat na angínu, zápal plic, tuberkulózu nebo sepsi. Ta plíseň se jmenuje Penicillium notatum a ta látka, která to způsobuje, že ti lidi přestali umírat, se jmenuje penicilin. A je to antibiotikum. Antibiotika jsou takové zajímavé látky, které buď zabijí bakterie, anebo aspoň zpomalují jejich růst. A jak to dělají? Jsou na to takové tři základní mechanismy. Ten první mechanismus je, že útočí přímo na buněčnou stěnu. Představte si nafukovací balónek, jehlu. Funguje to zhruba tak zjednodušeně. Druhý mechanismus je, že antibiotika zaútočí přímo na metabolismus bakterií. To je něco, jako kdyby té bakterii vyhodil do povětří, tak jako nějaký její osobní Černobyl. Ta bakterie potom prostě přestane existovat. Třetí mechanismus je DNA. Ty antibiotika působí ne na to, že se rozpadne DNA v té bakterii, ale znemožní bakteriím, aby se ta DNA replikovala, zdvojila. Takže bakterie se potom nemůžou rozmnožovat. Z tohohle toho vyplývá například to, že antibiotika nepůsobí na chřipku, protože chřipka je způsobená viry a viry nemají buněčnou stěnu, takže když se pokoušíte píchnout jehlou třeba do dřevěné kostky, tak se nestane vůbec nic. Viry nemají vlastní metabolismus, takže to na ně nefunguje a viry nereplikují vlastní DNA. Takže na chřipku antibiotika opravdu nefungují, ale na tu angínu, zápal plic, tuberkulózu a sepsi fungují. Ale, co je zajímavé, co se stane potom, až ty antibiotika zafungují, až toho člověka vyléčí. Ty antibiotika se úplně neztratí, nezmizí. Je to podobné, jako když sníte červenou řepu, tak potom čuráte červeně. A ty antibiotika vyčuráte zhruba tak podobně, jako to červené barvivo z červené řepy, a potom se dostanou do kanalizace. Jakožto správní zločinci, antibiotika se skrývají v kanálech, těmi kanály dojdou až do čistírny odpadních vod, tamhle do Modřic. Tam jako správní zločinci pozabíjí pár bakterií a celkem beztrestně utečou, vytečou do svratky. Tím pádem je máme v životním prostředí. A co v tom životním prostředí můžou dělat? V zásadě dvě věci. Ta první je, že mohou být toxická. Ta druhá věc je, že mohou způsobovat bakteriální rezistenci. To, že jsou toxická, vyplývá v podstatě přímo z toho, že jsou to antibiotika. Působí proti všemu živému, antibiotika. Takže jako zločinci zabíjí bakterie, ale kromě toho můžou zabíjet i všechno ostatní, co se v ekosystému nachází. Je to nebezpečné? To je otázka. Dá se to změřit. Dá se změřit, jak moc jsou antibiotika toxická, dá se změřit, kolik jich v tom životním prostředí je. A z toho se dá vypočítat riziko. Čím větší číslo vyjde, tím větší riziko existuje. Druhá věc, která je o něco zajímavější, je bakteriální rezistence. To je, že antibiotika najednou na bakterie nefungují. Ty bakterie najednou neumírají. Jak se to stane? Stane se to malou mutací, to je hned, a potom přirozeným výběrem. Bakterie buď má gen na rezistenci, nebo nemá. Pokud se potká s antibiotikem, má ten gen, přežije, rozmnožuje se dál. Pokud bakterie ten gen nemá, tak umře. Co je ale na té rezistenci zajímavého? Ona se může šířit nejenom tak, že bakterie se rozmnožuje a předává tu rezistenci svým potomkům. Ona se může šířit i v rámci jedné generace. Líbání. Už jste se někdy určitě líbali všichni a víte, že při líbání dochází k výměně genetického materiálu. I ve slinách je DNA. U bakterií to funguje podobně, když se dvě bakterie, jedna, druhá, začnou líbat. Tak může docházet k výměně genetického materiálu. Asi takhle. Ten genetický materiál jsou takové malé kroužky DNA, jmenují se plazmidy a právě na těchto kroužcích se nachází, mohou nacházet geny pro rezistenci. A protože bakterie se líbají celkem rády, tak ta rezistence se šíří poměrně hodně rychle. A to i na jiné druhy bakterií. Takže se může stát, že pokud se bakterie ze svratky pod Modřicema potká někde s bakterií obyčejné brněnské angíny,
tak může vzniknout bakterie brněnské angíny, která je rezistentní, protože si ten gen rezistence prostě od té svratecké bakterie vzala. Je tohleto nebezpečné? Mohlo by být. Když je oheň v kamnech, tak to taky není nebezpečné. Když jsou zločinci, jako antibiotika, zavření v kriminále, tak taky nejsou nebezpeční. Ale co se stane, když se oheň rozšíří na celý dům, nebo když zločinci z kriminálu utečou? To je možná otázka, kterou by bylo dobré si položit, až třeba za 2, za 3 týdny někteří z nás půjdeme ke svým doktorům s obyčejnou chřipkou.